Dnes se společně podíváme na něco fakt fascinujícího, na bouřlivou historii Indonésie. Zkusíme si odpovědět na otázku, jak se tohle obrovské souostroví, které je roztroušené podél rovníku, vlastně mohlo stát jedním jediným národem. Přesně tak. Tohle je ta klíčová otázka, která nás bude provázet. Jak se 17 000 ostrovů, které po tisíciletí formovala migrace, obchod i dobývání, spojí v jeden národ? Je to jako obrovská skládačka. A my se dneska pokusíme najít a poskládat ty nejdůležitější dílky. Tak jdeme na to. Naše cesta začíná hluboko v minulosti, v době opravdu mocných a sofistikovaných království. Tahle první velká vlna vlivu, ta byla, představme si ji jako sílu, která celý tenhle region proměnila v naprosto klíčovou globální křižovatku. Křižovatku obchodu a taky kultury. Stačí se podívat na tu časovou osu. Tohle nebyly žádné krátkodobé útvary. Vůbec ne. Tady mluvíme o staletích a staletích vlivu. O síle, která doslova formovala celý region. A každá z těchto říší, každá zanechala naprosto nesmazatelnou stopu. A je tu jeden fakt fascinující kontrast. Na jedné straně máme Srividžaju, hlavně na Sumatře. To byla námořní supervelmoc, která kontrolovala klíčové obchodní trasy. A pak, na druhé straně, je tu Majapahit na Jávě. Ten zase čerpal sílu z úrodné půdy a kontroly nad pevninou. Takže moře versus země. Tenhle dualismus, ten se bude indonéskou historií prolínat neustále. No a tady přichází naprosto klíčový zlom. Islám. Ale pozor, nepřichází s mečem v ruce. Přichází s obchodem. Šíří se úplně pokojně, prostě podél existujících obchodních cest. A co je důležité, nenahrazuje staré kultury, ale tak nějak se s nimi prolíná. A tím vytváří naprosto unikátní, synkretickou formu islámu, která je pro Indonésii typická vlastně dodnes. A teď přichází druhá vlna. A tahle vlna, ta změní naprosto všechno. Na scénu totiž vstupují evropské mocnosti. A jsou, řekněme, hladové po cenných zdrojích, kterých je souostroví plné. Dějiny se teď změní, a to dramaticky a často i dost brutálně. Nizozemská východoindická společnost, neboli VOC. Zapomeňme na představu, že to byla nějaká obyčejná obchodní firma. Kdepak? Byla to spíš taková korporace na steroidech. Měla vlastní armádu, vlastní námořnictvo a dokonce právo vést války. Její příchod prostě kompletně přepsal pravidla hry v celém regionu. Tady je krásně vidět ten rozdíl v přístupu. Portugalci, ti se soustředili hlavně na obchodní body a taky na šíření víry. Ale Nizozemci, ti přišli s mnohem systematičtějším a upřímně brutálnějším plánem. Jejich strategie byla jasná. Využít místních sporů, rozeštvat proti sobě místní vládce a na tom pak postavit svou nadvládu. Klasické rozděl a panuj. A tady se dostáváme k takové historické ironii. Poprvé v historii jsou totiž tisíce těch roztříštěných ostrovů nějak sjednoceny, jenže ne z vlastní vůle. Jsou sjednoceny pod koloniální nadvládou v hranicích nizozemské východní Indie. A právě tohle nucené sjednocení, tenhle tlak, paradoxně zažehne tu jiskru. Jiskru touhy po skutečné, svobodné a jednotné Indonésii. A právě z téhle vynucené jednoty se rodí třetí a možná dosud nejsilnější vlna ze všech. Je to vlna nacionalismu, vlna boje za nezávislou Indonésii. Rozbuškou byla jak jinak druhá světová válka. Japonská okupace naprosto rozbila mýtus o tom, že Evropané jsou neporazitelní. A v ten moment, kdy Japonsko kapitulovalo a vzniklo mocenské vákuum, tak nacionalisté v čele se Sukarnem nečekali ani vteřinu. Prostě se chopili historické šance. Ale pozor, nezávislost rozhodně nepřišla zadarmo. Vůbec ne. Následovala krvavá 4letá válka. Bojovalo se všude. V džunglích, ve městech, ale taky na diplomatickém poli. A nakonec to byl právě mezinárodní tlak, který donutil Nizozemsko, aby uznalo svou porážku. Jenže získat nezávislost je jedna věc, ale udržet ji a vybudovat fungující stát, to je věc druhá. Příběh zdaleka nekončí. Naopak přichází další neuvěřitelně turbulentní vlna. Čtvrtá vlna, hledání stability a identity nového národa. Politická scéna mladé Indonésie byla jako sud střelného prachu. Vážně. Prezident Sukarno se to snažil nějak ukočírovat svou takzvanou řízenou demokracií. V podstatě balancoval na laně mezi dvěma obrovskými silami. Na jedné straně mocná nacionalistická armáda a na druhé masivní a stále vlivnější komunistická strana.
Bylo jasné, že tahle hra nemůže trvat věčně. A pak přišla noc, která změnila úplně všechno. 30. září 1965. Dojde k pokusu o převrat, při kterém je zavražděno 6 vysokých armádních generálů. Kdo zatím přesně stál, to je dodnes předmětem historických debat. Ale jedna věc je jistá. Armáda okamžitě ukázala prstem na komunisty. A toho nastalého chaosu dokonale využila ve svůj prospěch. To, co následovalo, byla jedna z nejtemnějších a nejbrutálnějších kapitol historie 20. století. Armáda rozpoutala masové protikomunistické čistky. Podívejme se na to číslo. Odhady mluví o 500 000 až o 1 milionu mrtvých. Komunistická strana byla v podstatě kompletně vyhlazena. A z popela téhle obrovské tragédie povstává nový, silný muž, generál Suharto. S plnou podporou armády a nutno říct i s tichým souhlasem Západu, který se panicky bál komunismu, se chopí moci. Nastoluje vysoce centralizovaný autoritářský režim, takzvaný Nový řád, a ten bude vládnout Indonésii přes 30 let. Suhartova éra a její dědictví, to je takové dvojsečné. Na jednu stranu ano, přinesla určitou stabilitu a taky dekády ekonomického růstu. Ale na druhou stranu, tohle všechno bylo postaveno na obrovské korupci, nepotismu a taky na brutálním potlačování jakéhokoliv nesouhlasu. Byla to éra, která neuvěřitelně obohatila vládnoucí elitu a její rodiny. Jenže žádná diktatura netrvá věčně. A tak přichází další vlna změn, zrozená tentokrát z ekonomické krize a z hněvu lidí v ulicích. Vítejte v éře reformace. Tou poslední kapkou byla asijská finanční krize v roce 1997. Ta naprosto zdevastovala indonéskou ekonomiku a celý ten systém, který desítky let sliboval prosperitu, se najednou zhroutil jako domeček z karet. Lidé vyšli do ulic v obrovských počtech a Suhartův režim, který se zdál tak pevný, se dramaticky a hlavně rychle rozpadl. Pád diktatury sice otevřel dveře k demokracii, to ano, ale zároveň otevřel takovou Pandořinu skříňku plnou nových problémů. Indonésie najednou musela řešit úplně všechno najednou. Budovat křehké demokratické instituce, bojovat s terorismem, čelit obrovským přírodním katastrofám, řešit všudy přítomnou korupci a k tomu ještě odtržení východního Timoru. Bylo toho zkrátka strašně moc. Ale uprostřed všech těchto obrovských výzev přišel jeden naprosto klíčový moment úspěchu. Rok 2004. Poprvé v historii si Indonézané mohli v přímé volbě zvolit svého prezidenta. Byl to obrovský krok k upevnění demokracie a jasný signál, že země se chce od své autoritářské minulosti definitivně odklonit. A tak jsme se dostali až do současnosti. Z tisíců ostrovů se stal jeden národ. Národ formovaný vlnami mocných říší. Nové víry, brutálního kolonialismu a nakonec i revoluce. Dnes Indonésie stojí na prahu nové éry. Plánuje nové hlavní město, stává se důležitým globálním hráčem. Otázkou tedy zůstává, jaká bude ta další vlna v jejím příběhu? Protože jedno je jisté, tenhle příběh zdaleka nekončí.